Nazdárek, pařmeni a pařmenky, dneska se společně podíváme na novinky ohledně Chapter 5 Season 1 a co hrát samozřejmě v Zero Buildech. Jestli chceš mě podpořit a nebo si se mnou zahrát a pokecat, tak víceméně vysílám na Twitch, kde tam každý den streamu, takže můžeš dorazit, dole odkaz v popisku máš. Každopádně děkuju všem za podporu, nezapomeň hodit lajkoše, komentoše a jdeme na videjko. Jako první bych začal s touhle velkou mapou, která za mě je větší než Fortnite OG v předchozí sezóně. Jestli se mnou souhlasíte, můžete mi napsat do komentářů. Jinak na mapách se nacházejí NPC, který jsou bossové a vidíme jejich označení. Tyhle bossové mají mýtické zbraně a ještě k tomu tyhle medailony. Nacházíme se u tohohle z toho bose, u kterého vidíme tady ty shieldy a život. My nejdřív musíme rozstřílet mu shieldy a pak rychle musíte do něho střílet a ubrat mu život, protože on si zase dobije shieldy. Až si dobije shieldy, tak musíte mu znova sebrat ty shieldy a pak nakonec ten život. U tady tohohle z toho tigra zrovna padá mýtická autoshotguna. Ty krávo, tak teď mi dal. Do prdele. Před sebou máme medailon, který nás postupně shielduje, pokud nepřítel samozřejmě do vás nestřílí. Čím víc těch medailonů máme, tím rychleji vás to shielduje. Nevýhoda těch medailonů je, že jste označený na mapě a čím víc těch medailonů máte, tak tím ta zóna je menší a jste viditelný na mapě, takže přesně potom vědí nepřítel, kde jste. A u každého bose je trezor, kde si můžete dávat modifikace na zbraně. Akorát nemůžete používat mýtické zbraně na modifikační stůl. To nefunguje. A když jsme u těch vylepšených zbraní, tak vám chci teďka vysvětlit, protože hodně lidí, co se týče Fortniteu, třeba Call of Duty nehrálo, tak vám chci vysvětlit tady tyhle ty upgradey na zbraně, co vlastně ten daný prvek na tu zbraň znamená. Takže jdeme se na to podívat. Jako první bych chtěl zmínit tady tyhle ty optiky, u kterých není co moc vysvětlovat, máme na kratší a delší vzdálenosti. Každopádně tu předposlední optiku má nevýhodu, protože dělá odlesky od optiky, takže nepřítel vás hnedka vidí. A jelikož tam není porta bunker teďka ve Fortniteu a máme jenom keře, tak nedoporučuju tuhle optiku, protože vás všichni vidí. Máme tady zásobníky, který zásobník do palných zbraní, které má tvar bubnu. Tento typ zásobníku je obvykle válcovitý nebo válcových a umožňuje zvýšit kapacitu nábojů ve srovnání s klasickými zásobníky. Akorát má nevýhodu tenhle zásobník, že pomalu přebíjí. Jako další tady máme zásobník, který zjednodušeně výraz pro vylepšení zbraní, které zvyšuje rychlost a nabíjení, ale má samozřejmě nevýhodu, že má menší kapacitu nábojů. Tady tenhle grip, když jí máš, zlepšuje ti kontrolu nad zbraní, hlavně když se pohybuješ během boje. Pomáhá ti lépe mířit, což udržuje stabilitu, což je super v klíčových momentech ve hře. Máme tady další grip, který vám zvyšuje stabilitu tvých výstřelů směrem nahoru, což ti umožní lépe ovládat zbraň a zvyšuje přesnost při střelbě. Tady stručně řečeno, když střílíte na dálku, tak vám to neskáče, nekope to nahoru, ale drží to víc přesnější. Akorát u tohle gripu je nevýhoda to, že když chcete tasit rychleji zbraň, tak tady u tohohle je pomalý. Další tady máme laser, který vám zvyšuje přesnost střelby tím, že zmenšuje rozptyl výstřelu, což znamená, že když běžíte a máte to třeba nasazenou na autoshotgunu, což doporučuji, a jste na blízko a střílíte bez optiky, tak je to víc přesnější. A máme tady barrel, muzzle break znamená, že tvoje zbraň mají méně zpětného rázu a jsou lépe ovladatelné. Pomáhá ti trefit cíle udržovat kontrolu, hlavně když střílíš vícekrát za sebou. To je dobrý třeba na assault rifle, protože když pak střílíte na dálku a střílíte víckrát za sebou, tak vám to drží samozřejmě ten zpětný ráz. A jako poslední tady máme tlumič,
který snižuje hlučnost výstřelu, čímž tě dělá méně slyšitelným pro ostatní hráče. Ideální pro tiché přiblížení a překvapení nepřátele třeba ze zadu. Každopádně ten tlumič nic nedělá, takže maximálně to, že vám tlumí hluk, takže třeba je to dobrý na sola. A jelikož touhle sezonou jde nám hodně rychle zóna, jestli jste si všimli, tak doporučuji vždycky ty modifikace si dát rychle, protože bohužel se to nestíhá, ty modifikace všechno naházet nebo si s tím nějako hrát. Takže vy si musíte už vědět přesně, co si tam na ty zbraně dáte. A samozřejmě doporučuji teďka minimálně ten medkit si brát sebou, protože ta zóna, když jste v zóně a nemáte medkit, jenom shieldy, tak to neuhýlujete. Máme tady na porovnání Striker ARK a Nemesis ARK. Je to něco podobného jako SCAR a AKčko. Vidíme tady, že vlastně AKčko podle parametrů je lepší, ale jelikož AKčko je pomalejší a na větší vzdálenost má ty pomalejší střely, něco podobného jako jsme se setkali třeba DMRko, který bylo silný, ale mělo pomalejší střely, tak tohle je něco podobného. Takže bych doporučoval ten Striker ARko za mě z Assault Riflu. Samozřejmě AKčko se dá taky použít, zjistil jsem, že třeba bez optiky je lepší, ale ne samozřejmě na velké vzdálenosti. Můžete mi napsat do komentářů, co vy používáte tady z těchto zbraní. A máme tady na porovnání automatickou shotgunu novou a Heimer pumpu. Vidíme podle parametrů, že vlastně automatická brokovnice je lepší. Samozřejmě vidíte, že vlastně damage Heimer pumpa dává víc než automatická shotguna, ale v zero buildech za mě si myslím, že je lepší hrát automatická a v buildech si myslím, že pumpa určitě se hodí. Samozřejmě se dá v zero buildech taky využít, když si vezmete sebou SMGčko. Máme tady jako další SMGčka a vidíme, že Thunderburst SMG oproti Hyper SMG je silnější. Ale bohužel Burst SMG dávkuje, takže je problém potom na větší vzdálenosti střílet oproti Hyper SMG, jelikož střílí rychleji a nemá dávkování, tak za mě je na i delší vzdálenosti lepší a když si dáte modifikace, tak se to dá s tím. Samozřejmě u tady těchto zbraní ještě pořádně nevím, protože jestli se to SMGčko třeba Burst SMG třeba nedá s modifikacema trošku vylepšit. To mi můžete taky napsat do komentářů, jestli používáte Burst SMG. Ten štít jsem vám chtěl ukázat, že se dá použít v zero buildech, ale musíte být skrčený, protože jak vidíte Slimy, když se postaví, tak teďka jsem týpka zabil, že jsem mu střílel do noh. Ale když se skrčí, tak má šanci mě zabít, skrč se, protože už mu nemůžu střílet a jedině do toho štítu a ten štít má nějakou určitou dobu, než vlastně propustí střelu. Potom má nevýhodu, že když vlastně vy mu dostanete se do toho štítu, tak on vlastně udělá animaci, že z toho jakoby odkryl a dostane celou dávku s tím štítem, tak je to zase nebezpečný tady na tuhle stranu. Nový ostrov přináší nové ovoce. Po konzumaci Flowberry obnoví kousek vašeho štítu a štítu vašich blízkých. Spoluhráčů Flowberry je nejlepší před skokem, protože také vám vašim blízkým spoluhráčům poskytne dočasný efekt nízké gravitace s imunitou proti poškozením pádu. A nově nám přidali i Cluster Clinger, nebo spíš vylepšili, že když to hodíte, tak vlastně kolem sebe ještě vlastně udělá explozi. Na tohle si myslím, že je dobrý, když je někdo v baráku, anebo když někdo má portabungry.
Máme tady dvě nový auta jako SUVčko, ale tohle to má nevýhodu, protože má velký široký okna, takže vlastně když vyjedete, tak protivník vás zezadu může hnedka vystřílet. Což se u Rocket League auta nedá říct, protože má vzadu motor, což znamená, že vlastně jste krytý a nemůže vás vystřílet zezadu, jenom zepředu a zprava. Přidali nám novou animaci, což je výhoda, že vlastně se můžeme při chůzi a skákání healovat. Samozřejmě má nevýhodu to, že když vlastně má medkit třeba a healujete se a chcete se rozeběhnout, tak vlastně ten medkit zahodíte a už potom ho nemáte, takže dávejte si na tohle pozor. Samozřejmě co se týče u ovoce a zeleniny, to zůstává stejný jako vždycky. A co se týče té animace, tak vždycky každý jsem si všiml, že dělá to, že když běží a chce skočit do okna, tak přímo do toho skočí. Ale to takhle nefunguje, vy aby to proběhla ta animace, tak musíte běžet úplně až k tomu a teprve zmáčknout, že chcete skočit a ono vám to udělá tu animaci. A máme ve Fortnite samozřejmě zpátky kešky, ale za mě to není moc výhodný, protože z toho padá jenom modrý věci, nějaký healy, takže za mě se to moc nevyplatí. Máme tady ostrovy, které za mě nejsou tak bohatý, ale samozřejmě legendární zbraň vždycky z toho padá a máme tam i na modifikaci zbraní. A jelikož modifikaci zbraní jsou za goldy, tak pořád, nebo spíše vrátili nám, že můžeme farmit takhle goldy, stačí mít jenom break shieldy a můžete být u automatu a takhle si nafarmit. A do Fortniteu nám dal i Blade Grappler, který samozřejmě můžete ještě s tím sekat, ale má svoje i nevýhody. Má nevýhodu to, že když jste třeba ve vodě, tak nepřitáhnete se s tím, když skákáte a plavete jakoby rychle. Vy musíte se nejprve zastavit, abyste mohli použít tady tenhle grappler. A když jste na zemi a nemáte se čeho chytit, tak vždycky koukejte na zem a vlastně když budete koukat na zem, co nejdál to jde, tak se můžete přitahovat. A to je za mě tohle z toho všechno, kdybyste chtěli dorazit třeba na Twitch, kde dělám třeba customky nebo soutěže, kde máte odkaz dole v popisku. Budu moc rád, když se zastavíte a mějte se krásně.